Jenom se středověk trval od rozpadu Západořímské říše v roce 476 našeho letopočtu až do 15. století. V tom období vládlo křesťanství, což byla jediná uznávaná ideologie v Evropě té doby. To mělo dvě oblasti, východní Byzantsko, kde měla vliv řecká vzdělanost a západní, kde měla vliv latinská vzdělanost. Ve 4. století byly sformovány církevní nebo dogmata, to jsou závazné, všeobecné pravdy obsahují křesťanské víry. Potom základní měřítkem života byl vztah člověka k Bohu. Společnost se dělila na trojí